Vážení přátelé, oslavili jsme 70 let od založení výrobního závodu PBS ve Velké Bíteši. Jsem rád, že se dlouhodobě podílíme na celosvětovém úspěchu českého strojírenství. Rád bych touto formou poděkoval všem, kteří s námi spolupracují a nás podporují. Děkuji a brzy na viděnou. Česká republika je jednou ze 7 zemí na světě, která umí vyvíjet a vyrábět letecké motory. Za 70 let historie výroby si PBS Velká Bíteš vybudovala tradici, za kterou ji uznávají dnes po celém světě. A k tomuto významnému jubileu blahopřeji. Měníme parametry řízení výzkumu, vývoje, inovací. Už nechceme být do budoucna pouze zemí příběhu, ale chceme být zemí, která se může opřít o znalosti. Z pohledu Ministerstva průmyslu a obchodu je PBS Velká Bíteš nositelem dlouholeté tradice a unikátního know-how českého leteckého průmyslu. Jubileum PBS Velká Bíteš je tak nejen dokladem úspěšné historie, ale i nadějnou vyhlídkou na další pokrok českého letectví. Přeji proto PBS Velká Bíteš mnoho dalších úspěchů a budu se těšit na naše další spolupráci. V československé historii se letecký průmysl, jehož je PBS součástí, považuje za rodinné stříbro domácí ekonomiky. Otevírám trezor a vidíte, projekty PBS jsou tady v dobrých rukou. Na historii obranného průmyslu je Česká republika bohatá a já si vážím firem, které na tuto tradici navazují. Chtěl bych proto popřát vše nejlepší. K 70. narozeninám první brněnské strojírně Velká Bíteš. Pochopitelně jako velvyslanec Indii bych si nesmírně přál, kdyby se jí podařilo realizovat podnikatelský záměr, který tady v Indii má. Můžete být hrdi za to, co společnost dosáhla. První brněnská strojírna pro mě představuje moderního, technologicky vyspělého a inovativního výrobce. Biznis Indii nastartovali pomocné energetické jednotky a já pevně věřím, že budou dále pohánět turbínové motory. PBS Velká Bíteš je naším tradičním dodavatelem pomocných energetických jednotek, zařízení pro klimatizaci kabiny a v neposlední řadě vyrábí starter generátor. Produkty firmy PBS mám zkušenosti z odpolárního kruhu až po horké země v Africe a neměl jsem s ním nejmenší problém. Je mi ctí, že jsem to zrovna já, kdo vám u příležitosti 70. výročí založení společnosti PBS může předat tuto plaketu a zároveň vyjádřil naději, že tato spolupráce bude i nadále rozvíjena v co největší míře, a to i v mezinárodním měřítku.